Daniel Vrba vyhrál v prvním kole kvalifikace nad Korosem Gasemem 6-4, 6-3, tak jaký to byl zápas? Tak ze začátku jsem se prál hlavně sám se sebou, protože jsem půl roku nehrál tady mezinárodní nějaký turnaj, takže to bylo takový nervózní, ale postupem času už bylo vidět, že jsem asi ten lepší hráč, tak asi zaslouženě jsem vyhrál. No. Čím myslíte, že jste soupeře předčil? Já jsem byl jistější, nebo jistější, spíš jsem hrál rychleji a i vlastně přesněji v těch výměnách a servíroval jsem líp, vlastně hrozně moc krát jsem ho breaknul, pak jsem teda znervoznil, ale tak se asi stává. No. Byla tady rozdíl třeba za příčina tím, že jste dlouho nehrál turné? Určitě to bylo tím, no navíc jako jsem fakt, prostě byl takový zranění, takže jsem si nevěřil úplně po zdravotní stránce, ale dobrý nakonec. Takže ta pauza byla ovlivněna tím zraněním? Jo, byla no. Naposledy jste se představil v Kataru v roce 2016 v prosinci, tak jak vzpomínáte na ten zápas, na ten turnaj? Tak ten turnaj vzpomínám tak rozpačitě, protože první kolo jsem dal docela přes nějakým tam místním docela dobrým. V druhém kole jsem se nějak zranil, protože nevím, nějak jsem letěl hnedka dalším domů, takže ten turnaj, jako je to tam moc hezký v tom Kataru, moc se mi tam líbilo, ale ten výkon jsem tam nepředal úplně takový optimální, který bych měl. Víte, na koho byste mohl jít v druhém kole? Myslím si, že hraju se Sačkem z Vitalien, takže s tím, no. Znáte ho třeba, nebo víte, že mohl platit? Znám ho. Hráli jsme spolu moc krát v juniorech, teď jsem dlouho neviděl, takže uvidíme, nechám to asi otevřený. Tak díky moc za rozhovor, že dáš jít v druhém kole. Děkuju moc krát.